Já vlastně jsem chtěl asi na začátku říct, že tady to bude možná trochu specifický rozhovor, protože s Janou se známe už nějakou dobu, máme spolu i nějaké zkušenosti vlastně ohledně třeba nějakých seminářů, že jo, a nějaký společný práce. A vlastně nějakou dobu to je, možná půl rok, nevím kdy, jsme si začali psát o nějakých tématech, že jo, ty si mi kladla otázky ohledně symbolu malé mořské víly a jejího významu v nevědomí. A jak se ta korespondence rozvíjela, tak se vlastně začalo mě to čím dál víc zajímat, ani ne tak to, co si o tom myslím já, jako to, co si o tom psala ty. A ty si potom navrhla, jestli bychom se nějak nesešli a neudělali nějaký rozhovor. A mně se zdálo vlastně užitečný, kdybych to nebyl já, kdo jak si odpovídá na nějaký dotazy, ale naopak se mi zdálo vhodný, kdyby si to byla ty. A já bych se ujal role takového nemotorného moderátora, který se tě bude ptát na to, co mě na tom zaujalo. Na tý, vlastně na těch věcech okolo, které se nabalujou, že, na to téma. A vlastně to téma se tím amplifikuje. Takže tím bychom mohli ten rozhovor tak jako trochu uvést, aby teda divák malinko chápal, o co půjde, a mohl kdykoliv opustit tu platformu ve chvíli, kdy zjistí, že tomu opravdu nerozumí. A že ho to třeba ani nezajímá. Takže pojďme k té první otázce, která tím úvodem je vlastně naznačená. Co tebe vlastně zajímá a zaujalo a přitáhlo k tomu motivu malá mořská víla? Tak zaprvé to, že mě když bylo asi 6 nebo 7, tak mě naši vzali tenkrát, to byl nový film, a naši mě vzali do kina, do Kunratic, doteď si to úplně pamatuju detailně, skoro celou tu ten výlet. A já jsem tam skutečně seděla v tom kině a zírala jsem ve svých 7 letech na ten příběh a nějak bytostně se mě to dotýkalo. A vůbec jsem nevěděla proč, ale jako jsem v tom byla úplně identifikovaná. Pak jsem samozřejmě dospívala, tohle jsem pustila z hlavy, taková ta klasika. No a pak, když jsem se zase vrátila k nějakým těm duchovním věcem, tak to znova a znova bylo to téma, tahle ta pohádka, a já jsem hodně dlouho pořád nemohla pochopit to sdělení. Proč ona teda tak jako se zamiluje, jde tam nahoru, že jo, za tím princem, pak se rozpustí v tu pěnu a co? Co z toho jako má? Protože jsem měla pocit v průběhu svého života, že v těch vztazích se mi to takhle odehrává, že se jako zamiluju, dám do toho všechno a vlastně jako rozplyne se to tak jako v nějakou pěnu. A nic, neviděla jsem vlastně žádný konkrétní výsledek, jak v tom svém životě, a přišlo mi to takový podobný jako s tou malomořskou vílou. A protože mě to opravdu zajímalo a ten život mě vedl, vlastně bych řekla, celý ten můj životní příběh mě vedl opravdu k tomu, abych prozkoumávala a studovala ty partnerské vztahy, mluvím teď opravdu jako o partnerských, jako muž a žena vztazích, těch sexuálních vztazích, tak jsem to začala prozkoumávat, vlastně si se před 3 lety objevil na té scéně těch přednášek, kde jsem začala čerpat informace skrze to, co si říkal, jsem si načetla něco z Junga a prostě jsem zkoumala. A letos v létě mi to nějak se jako docvaklo, proč teda ona to takhle, proč ten příběh nám je vyprávěný. Takže takhle já jsem se k tomu dostala a nějak jsem uviděla ten důvod a proto jsem tě oslovila, protože si myslím, že tohle to vlastně právě může uvidět jenom žena, proč ta malá mořská víla chce nahoru a jaký to má důvod. A že to vlastně není ta mužová půlka, že protože to ta ženská půlka, to může uvidět jenom žena přes svůj vlastní příběh, a tak jsem chtěla s tebou o tom promluvit a říct to tak jako nahlas, co se teda jako odehrává. A dobře, a proč teda? Proč teda? Tak, protože ještě abych předeslala, já se věnuju terapiím s ženama, konkrétně ty ženské sexualitě, asi
4 roky intenzivně, takže mám i konzultace s ženama. Takže není to už teď jenom o mých pocitech z partnerských vztahů, ale je to o pocitech více žen, mnoha žen, dalo by se říct, dneska už mnoha žen. A já jsem si všimla, že první věc, pro kterou žena toho může samozřejmě v tom mládí chce, je samozřejmě rodina, děti, klasika. Ale pak, když tohle je splněno a ta žena nějak nezůstane vyset v tom, že tak teď teda už bude jenom prát ty trenky, že jo, do smrti, tak vlastně jí muž inspiruje k duchovnímu růstu. Že jako opravdu je to jako vlastně každá žena, která na sobě opravdu jako začne duchovně pracovat, to dělá kvůli tomu, že je zamilovaná do nějakého muže. Vlastně snaží se k němu přiblížit. Jo? To znamená, že se snaží vstoupit na jeho půdu? Snaží se nějakým způsobem, no na jeho půdu právě ne, právě že bych řekla, to je to téma, o kterém jsem chtěla mluvit, že na půdu muže vstupují ty nevědomí ženy, že ty nevědomí jako to okoupějí. A jedou v tom intelektu a myslí si, že v intelektu se s tím mužem setkají a budou se rozumět. Tak, a z toho jsou pak ty nedorozumění. Tak, že to prostě, a protože ten muž v poslední době hodně slábne, tak tomu nějakým způsobem podléhá. Já jsem trochu vypozorovala, že si to může jako, že muž, a bavíme se teď samozřejmě, dejme tomu o střední generaci, nebavíme se o mladých lidech, tak jasně, třeba říct. Jasně, neřešíme začátky nějaký týdej. Ne, tam já říkám, do těch 30 let sbíráme zkušenosti, takže ano. Tam jako se o stazích nebavíme, tam ať si každý dělá, co chce. Ale pak nějak, že jo, vždycky kolem té krize středního věku ty vztahy přestanou fungovat. Vesměs skoro každýmu dneska. A ten muž mi připadá, že to často alternuje tu ženskou energii, kterou by mu měla nabídnout žena, ale právě, že od té ženy nepřichází. Takže to právě často alternuje drogama, pitím, já nevím, workoholismem, nějakým druhým zábavě, nebo i to milenkama, i tím virtuálním světem. A kariéra možná taky. A nějak mi z toho vyšla rovnice, že je to, dává mi to logiku, protože když připustíme, že muž sem přichází jako zástupce ducha a žena přichází jako zástupce hmoty a on v té ženě jako rozpoznává něco, co mu nemůže nabídnout ta hmota, ty kvality té země, té přírody a tak dále. A ta žena mu to nenabídne tím ženským tělem, tou ženskou podstatou, tak on tu samou kvalitu najde právě v těch alternacích, v té přírodě, což je, alkohol vlastně je příroda, v té trávě, což je příroda, v tě, že jezdí na té motorce, což zase jako, on se vlastně jako sytí tou hmotou v té podobě, která je dobrodružná. Ale vždycky mi přijde, že ty závislosti jako jsou, mají spojení hodně s tou hmotou, že on tu hmotu prožívá skrze něco jiného než ženu. Jo, takže ona okoupí ten jeho prostor, když je to nevědomá žena, okoupí ten jeho prostor, tam s ním jako kdyby je, bere mu ty trenky a on uniká jako do těchhle z těch věcí, tak to je ten nevědomý vztah. Že? Jenomže teď se probouzí hodně žen, který říkají, ale já to takhle dělat nechci, mě to nebaví, mě to ničím nenaplňuje. Já mám muže ráda a nevím, nevidím nikde cestu jinou. Jako neznám od svých babiček, maminek, neznám jinou cestu, jako jak to mám dělat. Abych mu dala svobodu, neokupovala jsem ho a zároveň vlastně mohla i sama, ale jako růst, jako ne, vlastně nebejte ho otrokyni, že? Nebejte, jako ne. No a mně přijde, že tímhle se jí probouzí vědomí a vlastně tohle je ta motivace, jak dát tomu muži tomu tu svobodu, aby on vyrost a ona ho mohla mít jako muže, který ho bude následovat, protože to jako jsem si jistá, že to je pro ženu největší motivace, aby bylo ho kam následovat, tak vlastně ty ženy se jakoby, že tohle je ta motivace, pro tu vědomou ženu je ten muž na začátku. Ona si říká, já chci muže, který bude někam směřovat a já ho budu moc následovat. To je základní motivace. Já jsem nedávno se setkal s pro mě nesmírně zajímavou úvahou, nebo spíš se mi to zdálo, že to bylo odkoukaný fakt z reality. Jo. Že
vlastně muž by měl být nositel, v tom ideálním případě, by muž měl být nositelem jakýsi akce, vlastně ty yangové energie. A žena v tom ideálním případě je nositelkou supportní energie, podporovací a přijímající. A pokud tohle vlastně funguje, tak se samozřejmě zároveň rozvíjí i ten animus v ženě, i ta anima v tom muži a vzniká tam vlastně pole, který se harmonicky rozvíjí, jo, ve kterém, jak ty říkáš, obě ty bytosti někam spějou. Ale začíná být potíž v tom, nevím, jestli je to i tvoje zkušenost, že muž ztrácí svoji akceschopnost a žena, když na sebe bere, a často z donucení, tu akci, tak je samozřejmě frustrovaná, toho muže si neváží. A druhá věc je, že přestává být ochotná k tomu něco akceptovat, absorbovat a podporovat. A svým způsobem je to takový, dostanou se do toho začarovaného kruhu. To je vlastně to, čemu ty říkáš, teda nevědomý vztah. Dejme tomu. Jo. Já jsem si toho taky všimla. Všimla jsem si, že je to obrovsky rozšířený a měla jsem taky pocit, že to je ten začarovaný kruh. A dlouho jsem bádala, jako kudy z něj teda by mohla vést cesta ven, protože připadalo mi logický, že ten muž ztrácí tu akceschopnost. Protože jestliže žena ztratí roli inspirátorky, tak on opravdu nemá. Jako ano, on vlastně potřebuje motiv nějaký, že jo? Bez motivu. On nemá prostě, proč by jako detektiv taky hledá vždycky motiv. Jako. No, já to pozoruju, samozřejmě furt všude všechno pozoruju a vidím to třeba u těch chlapíků tam ve františťánský zahradě, protože já bydlím v centru, jak se tam jako opíjej, jsou vlastně polorozložený i fyzicky, už mají ty bercáky a takhle, ale oni jsou šťastní. Jo, ten, kdo jako kdyby je nešťastný, když to takhle zjednoduším, jak jsem já, která se na ní dívá, jako ta žena, ale jim je to úplně jedno, oni s tím žádný problém nemají. A já si říkám, takže jako, kam je chcem až dotlačit? Kam je chcem ty chlapy až dotlačit tím, že říkáme, jak jako my víme, jak na to? Jo, protože jim je to jedno, já jsem si všimla, že jim je to jedno, že v klídku si jako někde umřou pod krabicí. A, jo? Jo, jako jedno, takže jako když mi furt budeme říkat, počkej, to musíš dělat správně. Proč? Kvůli mně? Kvůli mně. A tak jsem se vrátila zase takhle, protože jsem samozřejmě, že jsem si prošla dlouhým stádiem, kde jsem vysvětlovala mužům, jaký by kvůli mě měli být, že jo, než mě všichni tak jako řekli, tak jo, tak čau. Takže mi došlo, že se nějak musíme zase vrátit teda na to, na, jak ty říkáš, na tu svoji půlku hřiště. A měla jsem teda to veliký štěstí, že jsem potkala mnoho žen, který se dostali do tohodle bodu té cesty, jakože chci chlapa, nechci ho jakýmkoliv způsobem manipulovat, ale všimla jsem si, že už jsou vyčerpaný ty muži. Mm-hmm. Už jako ztratili, už ji teď ztratili. Tu motivaci. Takže motivaci, sílu, chuť, víru, že by to vůbec jako šlo, jo, prostě poděj se, všechny jsou manipulátorky a tak. Ale ty ženy jako kdyby říkají, no jo, ale mě taky jako nic jiného než muž ve výsledku nezajímá. Jako já taky jako jediný, co, za co tady stojí na té zemi žít, je ten muž. Ty poctivý ženy. Mm-hmm. Jo, já opravdu nemluvím o ženách, který si to taky jako ty muži s něčím zalternujou a řeknou děti a to je prostě... Ne. No ne, tak ta žena může přece a dělá to velmi často. Svoji vášeň si vlastně teda odžívá často třeba se synem. Jo? To, co nevytvořila, nebyla schopná vytvořit s tím mužem, tak ona si tajného milence udělá se svýho syna a tím udržuje perfektní incestní situaci. Ale to je právě ta patologie. Ano, ano. A ty vědomí ženy, jako kdyby se do těch patologií vlastně nechtějí vracet. Takže nevidějí cestu dozadu, ale nevidějí ani cestu dopředu. Mm-hmm. Jakoby stojíme na mrtvém bodě. Já jsem totiž všem těm ženám, se kterýma jsem pracovala, slibovala, že až budeme jako takový jako harmonický, takže ty muži přijdou. Ale to je krásná představa. Ale oni nepřišli, protože přijde mi jako, že jsme to trošku přetáhli přes čáru. Jo? Jako, že oni tak jako se na to dívají z dálky, říkají, to je jako pěkný, ale zaplejtat už se s tím nebudem. I když to vypadá jako dobře, tak už jsme tomu uvěřili tolikrát, že to vypadalo dobře a zase jsem spadl do nějaký sítě pavoučí, ani nevím jaký,
kašlu na to. Jo? Takže teď je dost žen, který jako už tak nějak zapracovali na svém ženství. Dejme tomu, že už opravdu nejsou zamrzlí a takový ty babochlapy a tak. Mm-hmm. Ale přesto se dostali na ten bod, který, jako, ze kterého nějak jsme hledali tu cestu dál. A já jsem tu cestu taky hledala, jak ve svém životě, tak skrze ty příběhy těch mých klientek. A říkala jsem si, to není možné, jako tam jako něco musí být, nějaký zakopaný pes. Byla jsem na tvojí přednášce, myslím si, že to bylo loni, na přednášce Osud, a tam padla malá mořská víla. V rámci tématu Osud. A já jsem si říkala, a je to tady zase, je to tady zase. Co tam je? Co tam je? Prostě my jsme v téhle situaci. My jsme se rozplynuli v tu pěnu. Jakoby většina z nás se rozhodla nevrazit ten muž do toho srdce tomu muži. Už je těch žen relativně hodně. Ale vlastně výsledkem je, že budu pěna. Mm-hmm. To mě jako ženu úplně nepotěší. Jako chtěla bych přeci jenom žít ten ženský život. A nějak jsme o tom tam vedli spolu, myslím, nějaký jako lehký rozhovor na té přednášce. A byla tam jedna paní, a protože ty jsi tam hodně vynesl téma Lilith, to ano, bylo vlastně ano, celá ano. Ta přednáška byla o Lilith. A jedna paní tam právě reagovala na ten můj dotaz a říkala, ona vlastně se rozplynula v tu pěnu, aby se nezadala s tou Lilith, aby jako nešla do tý, že zpátky do této jako manipulace. Ty jsi mi odpověděl, možná, že to ten Andr, protože já jsem teda furt byla jako uvízlá v tom filmu, ještě to je důležité říct, uvízlá v tom filmu, a možná, že ten Andrzen, a ty jsi mi odpověděl, možná to ten Andrzen myslel jako trochu jinak, takže to mě inspirovalo k tomu jít ke zdroji. A Andrzenová pohádka právě končí tak, že ta malá mořská víla, když se rozhodla toho prince nezabít, tak jak jí vlastně řekli z jejího světa, ano. Její otec, z jejího světa, to je nelidský svět, to je podmořský svět, rybí svět. Řekli z jejího světa, zabij ho, a ona řekla, já ho nezabiju, já ho miluju. Tak její tělo se proměnilo v tu mořskou pěnu, její tělo se vrátilo zemi, tak jak se naše tělo vrací zemi, a její duše šla nahoru do nebe. A bylo tam na konci té pohádky řečeno, že to je, že kdyby ona ho zabila, tak se i její duše vrátí dolů, ano. I s tím tělem. A je zase jenom, jinými slovy, je zase jenom jako ve zvířecí říši. Zase je jenom v nevědomí. V nevědomí, ale možná i v té jako animální jako rovině. Takže mně došlo, že tady jde opravdu o to, že ta ženská část tady na té planetě, ta ženská jako polovina vlastně vynáší tu duši jako nahoru, byť tělo zůstává u země, tak ona tím vzdáním se té veškeré manipulace vynáší tu duši nahoru vlastně do toho, dejme tomu, vědomí světla. A mně to najednou došlo i na těch příbězích těch žen, že to, že my se zamilujeme do nějakého muže v dnešní době často právě vzdáleného, skoro bych řekla, že to je pravidlo, že ten muž skoro musí zůstat vzdálený, aby to tu ženu motivovalo jako jít jako víc a víc do té podstaty, proč zůstává vzdálený. A došlo mi, že ty říkáš, já teď udělám trochu střih, jako, jo, má to nějakou, držíme nějakou lajnu, že muž má ten svůj stín, který vlastně, ale mužův stín vlastně vzniká jako ze světla. Je světlo, velký, on přichází ze zhora, čili dejme tomu slunce, a vedle slunce vzniká stín. Takže to je jeho stín a jasně. To je nějaká jeho práce se stínem. A vlastně, že ten ženin stín je ten lunární, ten měsíční, ten, který vzniká taky jako pod vlivem světla. Je, že jo, svítí, prostě slunce svítí na měsíc a vzniká nějaký stín. Je to takový stín na povrchu země. A vlastně její vlastní stín není tak moc důležitý, že přichází právě tenhle až s tím animem, až jako v kontaktu s tím světlem. Ano. Ale mě tady skrze tu malou mořskou vílu a takový opravdu pětiletý hloubání, kde jsme se zasekli?
právě došlo, že to je ono, že my jsme se zasekli na tom, že nevíme, že tam dole na dně moře je náš ženský stín. Že tam, kde vůbec to světlo jako nedolehne, kde jakoby vůbec žádný světlo neexistuje, že my vycházíme, musíme jako sami sebe, my ženy, sami sebe, musíme vynést nejdřív na hladinu moře, jakoby rozhodnout se jít za tím mužem z toho stínu na hladinu, na to, co vlastně dělí jako ten spodek od toho vršku, to je ta hladina moře. My furt jakoby máme pocit, že jak se pohybujeme v těch zemských rovinách, že ten stín je tady na té zemi, ale on je tam někde. A ta moje představa je taková, že to je to, že to je stejný, jako když muž nevystoupí ze svého stínu, čili ze svého dětství. Ano. Takže žena nevystoupí ze svého stínu, čili z toho dna moře, čili ze svého dětství. A je to, že ten muž si chce hrát furt s těma vzdušnýma hračkama, dejme tomu, tam bych řekla, že tohle ty propracováváš hodně, takže víme, že co všechno jako je ten mužský stín, si myslím, že o tom bylo hodně řečeno. Ale ten opravdový ženský stín, ten skutečný, ne ten až jako vyvolaný tím rozumím, světlem, ten skutečný je právě taky to, že ona odmítá opustit svoje dětství. V tom opravdu, v tom slova smyslu, že tam, ta malá mořská víla se tam hraje ty kuličky s těma sestrama, pod taktovkou toho otce, vládce moří, který jí ochrání vždycky před vším, před vším, před vším, před vším, a nikdy ona nesmí vyjít nahoru. A že vlastně ona je ten, ona, ta malá mořská víla je ten, kdo se rozhoduje, že půjde nahoru navzdory všemu. Že přestože jí otec řekne nechoď tam, všichni vlastně ty pohádky, kdo to zná, si pamatujeme, jak všichni říkají, ne, Ježíš, nejenom se na to podíváme, ale vůbec tam, jako to taky jsou blázni, to vůbec. Ona no, ona není vstává, dole přece. Ne. Já vím, že ne, ale to je ona právě, ten hlas odevzdat. To je právě klíčový, no, že ona si tam jako žije pohodový život, který vlastně je skvělej, ona se má skvěle, to je tam hodně jako vykreslený, to je to dětství. Ale její touha jako jít nahoru za mužem, za princem, za láskou, je to vlastně stejná touha, jako touha může objevit svět. A možná bych řekl, že to není jenom za mužem, ale i za člověkem. Možná za to. Že tam dole ten svět není lidský. Právě, a to je vlastně, podle mě ta lidskost je ta láska, že jo? To je, že oni tam jako ten bezpečný svět, ryb, studenej vlastně. Sám pro sebe. Tak, ale tam ona vidí toho muže tu lásku, nebo to vlastně symbolika, to spojení s tím někým, kdo je nad tou hladinou, že jo? Nad ano, tou, ano, jako. No a ona právě přeci navzdory všemu, že všichni říkají, nechoď tam, je to nebezpečné, je to hrozné, oni jsou strašní a tak dále. Udělá a taky všech. Jsou smrtelní. Tak, prostě jsou takový jako je, něco mý. Nesmrtelný no, světě. No, jsou takový jako takový. Tak ona přesto přeze všechno, ona, nikdo jiný se rozhoduje a jde za čarodejnicí. Tý ona dobrovolně odevzdá hlas. Přesně, odevzdá jí hlas, čili moje představa, že ten hlas už je určitý manipulační nástroj. Jo, určitý. Kreativní i manipulativní, záleží, jak se kdo může rozhodne. Může být, jo. Přesně. To bych ještě potom jako řekla právě k té ženské jako variantě, si myslím, že žena by opravdu měla víc pracovat s tělem a muž víc s tím hlasem. Jo, že když, ano, to, když ano. To tak jako opravdu striktně rozdělím. Potom ona vlastně říká, a budeš chodit, budeš krásná, budou tě všichni nesmírně obdivovat. To si myslím, že to je ten atribut toho ženství, že to je opravdu něco, co by ta žena jako s čím by měla jít jako první ven, že ta její krása fyzická. Budeš krásná, budeš nádherně tančit, čili se budeš pohybovat, to jsou všechno vlastně takové ženské kvality. Ale nebudeš mít hlas, nebudeš moc mluvit, nebudeš moc ovlivňovat ničím jiným než tou krásou a tím tělem. A každý krok tě bude bolet. Každý krok, prostě každý. A ona řekne, chceš to? Řekne čarodejnice tý víle. Nikdo jiný jí to neřekne, neříkají to ten muž, neříkají to ten princ nahoře. Udělej to, abych já tady, abys mi tady mohla vařit večeři, že jo? Řekne to ta čarodejnice. A ona řekne ano. A vlastně je vymrštěná těma jako právě vyššíma silama,
zem, dejme tomu těma spodníma, ale jako který nás přesahujou, je vymrštěná nahoru do toho lidského světa. A pak přichází ten příběh, kdy se setká s princem a víceméně teda nějak se jim úplně nepodaří, ale... Někde ona ho taky zachraňuje, že jo? Ona ho zachrání, vrátí život, že jo? Ano, ona vlastně, přesně, ona použije ty svoje kvality, zachrání ho, oslní ho svojí krásou a takhle. Ale tady bych se chtěla spíš zastavit na tom důležitém sdělení, kam se ty ženy jako dneska dostaly a kde je tamhle, a co říká tenhle příběh. Většina žen, protože tady ta čerstvá historie, těch dejme tomu 3-4 tisíce let, kdy se začal ten patriarchát opravdu jako vrcholit, nebo jak bych to řekla, tak ty ženy říkají, za to, že já jsem nešťastná, může muž. Mm-hmm. Všeobecně. Jasně. Muži válčej, muži zabíjej. A teď jako jsme se dostali do situace, kdy muži zeslábli, nám chybějí, máme pocit, že ale bez naší manipulace to jako nezvládnou, nějak se postavit na nohy bez toho, že budeme takhle zvyhat. Jsou to malí kluci. A hledáme jako, jak to, a já si myslím, že, a furt, já slyším od spoustu žen, opravdu od většiny, jakože, že ona je ta, která jako bude zachraňovat toho muže nějakým způsobem. Každá to má nějak jinak. Ale ty ženy nevědí, jako kdyby si neuvědomujou, že to byly oni, kdo se rozhodli jít za tím mužem nahoru a slíbili nebo vzdali se jako archetypálně. Mm-hmm. Vzdali se toho hlasu a přijali tu bolest na té cestě za tím mužem. Že ta že to je první fakt a že když přijde mi, že tam je to sdělení, že se ta žena rozhoduje, že chce za tím mužem i za cenu, že ztratí nějaký nástroje, který jí budou dávat takovou tu sílu, ale vlastně sílu, kterou z ní může udělat, díky který ona se může právě pak stát tou manipulátorkou, když nebude mít tu sílu trošku okrájenou. Mm-hmm. Je to srozumitelné, když ztratí ten hlas a budou jí bolet ty nohy, ona furt bude jako vracená sama k sobě. A tím třeba potom řekne, nebo tak, jak je to v tom příběhu tý malý mořský víly, tím třeba možná řekne, tak jo, tak já vlastně pořád jsem si vědoma, že to bolí. Jo? A nechci způsobovat bolest těm druhým bytostem, třeba tomu muži. Mm-hmm. A mně přijde, že teprve od té hladiny moře ta žena se stává citlivou bytostí. Že do té doby to neví. A vlastně, poznává bolest a poznává bezmoc. Ano. A přesto přeze všechno pořád dál chce následovat muže. Hmm. A teď ty současné ženy mají pocit, že to z nich udělalo oběť. Že to z nich udělalo oběť, že má toho muže. Ale já mám pocit, že ona řekla v prvním kroku, přinesu tu oběť, abych mohla být s mužem. Mm-hmm. Aby se mohly vlastně ty dvě polarity spojit. Já tu oběť přinesu. Ne já jako jí ze sebe nechám udělat. Rozumím. Takže mně přijde, že to je o tom vystoupení ze svého stínu jako opuštění toho bezpečného dna, ale který je nelidský, je studený, je bezcitný. Je bezcitný. A že ta bezcitnost ženy je vlastně mnohem jako větší než bezcitnost muže v případě, že zůstává ve svém stínu. Mm-hmm. Protože je to takový zamotaný, protože od ženy se totiž předpokládá, že ona je citlivá bytost, protože je to žena. Ale neví se, že když ona nevystoupí ze svého stínu, to znamená, když nepřijme tu oběť za vlastní a furt bude mít pocit, že z ní někdo oběť udělal, takže vlastně bude bezcitnější než muž. Mm. Vždycky. A je to, není to animus v pravém slova smyslu. Ona vlastně, jak vystoupí na tu hladinu, tak začne teprve tu svoji citlivost jako rozvíjet a třeba se učí žít s tím, že jí každý den bolej ty nohy a učí se používat svoje tělo i bez toho hlasu a tak dále. A to dejme tomu, už je to, potom ten růst toho anima. Jo, do nějakého jako splynutí s tím mužem a už skutečně toho ideálu tam, ten toho alchymického procesu vnitřního muže, vnitřní ženy a tak dále. Ale
tam někde na začátku je její vlastní rozhodnutí opustit to dno toho oceánu, což samozřejmě ženská energie, opustit ten stín, to bezpečí, ale zároveň tu obrovskou sílu a sama se vynořit na tu hladinu a přijmout za to zodpovědnost. Hmm. Já bych teďka měl jeden dotaz, protože vím, že když jsme si o tom psali, tak mě tam velmi zaujalo a myslím, že teďka vlastně okolo toho kroužíme a možná, že pokud to někomu připadalo do téhle chvíle trošku jako cufíl, tak teďka se dostaneme ještě do metafyzičtějších oblastí. Ty jsi citovala, myslím, Ádu, teď nevím, jaký jeho příjmení. Ineman, výborný chlapík. A jeho jakousi představu, která se mi zdá strašně zajímavá. Jo? On tam vlastně, jestli jsem to dobře pochopil, jako zdůrazňuje 26 tisíci letý cyklus, který by odpovídal vlastně platonskému roku. A rozděluje ho v tomhletom smyslu na dvě základní části, kdy v první části, která je pro nás naprosto prehistorická v tuhle chvíli, se vlastně rozvíjelo ženství prvních 13 tisíc let, který dospělo na svém vrcholu k tomu matriarchátu, o kterém mluvíš ty, kdy se začala projevovat i ta bezcitnost, která je vlastně, málo se o ní mluví, málo, ale vím, že já, když jsem čet Eliadeho, tak on se o tom zmiňuje celkem bez sentimentu, jo? Říká, že muž na vrcholu matriarchátu nebyl nic než otrok pole. Jo? Pokud chtěl mít trochu lepší pozici, tak mu nezbylo, než vzít do ruky klacek a být ozbrojeným obráncem toho pole, ze kterého se později rekrutovala vojenská aristokracie. Ale v zásadě ta bezcitnost těch žen by v podstatě stála už proti životu jako takovému. A podle toho Ády teda jako došlo k vyvrcholení vývoje ženství jako takového a bylo, se mi právě, já mám vždycky hrozně rád tyhle ty formulace, bylo uloženo na dno moře. Jo, jinými slovy, stalo se nevědomým. Jo, dospělo do nějaké fáze a stalo se nevědomým. A pak se začala rozvíjet vlastně mužská část, která se taky rozvíjela, pro nás už historicky trochu uchopitelnější, představitelnější, s rozvojem měst, civilizací, technologií, čistě jako mužských elementů, že jo? A taky vlastně vyvrcholila nějakým patriarchátem, který stejně jako ten matriarchát dospěl ad absurdum a v současné době podle mě nebude uložený na dno moře, ale myslím si, že bude expandovat do vesmíru, což je vlastně druhý extrém, že jo, tady toho. Ale mě na tom nejvíc zaujalo, že samozřejmě to vysvětluje určitý druh zmatku, který momentálně panuje na té planetě, zejména ve vztazích jako takových. Ale zároveň je v tom potenciálně skrytá šance na to, že jak ženství, tak mužství dospělo do nějaké zralosti, ve které by se teda fakt mohly znovu spojovat. A mohlo by dojít k nějakému Hieros Gamos, skutečnému propojení mezi matkou, zemí, otcem, sluncem, prostřednictvím lidských bytostí. Ale otázka je, je to někde vidět? No. Nebo jak to vnímáš ty? Jako tady to. Já si myslím, že to trochu jako může vysvětlit to, o čem do téhle doby mluvíme. No právě, že to, jak jsem ti psala, že Ada Ineman říká, že se vlastně vyvíjela nejdřív teda ta levá hemisféra planety, a pak pravá, pardon, obráceně, nejdřív pravá, pak levá. Bráno tak, že planeta je bytost, to a každý si myslím, kdo trošku už tak nějak vnímá ty věci kolem sebe, tak vnímáme, že to tak je. Ale právě, že vlastně to, že to bylo uloženo na to dno moře, mě k tomu přivedly ty moje poslední 4 roky té praxe a práce s ženama, protože s tím příběhem doteď jsem byla úplně mimo a najednou se ve mně něco probudilo a já nevím, co to je, nerozumím tomu, vůbec nevím, kde se to vzalo, ale cloumá to se mnou, lomcuje to se mnou a chce to po mně, abych žila pravdivě a já ani nevím, co je moje pravda. To nejde nazvat problémem, a s takovýmhle pocitem za mnou chodí mnoho žen, ale to je čerství, to je opravdu čerství, to je 2-3 roky. To není jako, že by to mělo nějaký vývoj postupnej.
Já si myslím, že jsme vesměs všechny naopak zase, když se věnuju nějakým léčení, nebo když jsem byla ve skupinách, kde se otevřeně mluvilo, ženy mluvily, tak opravdu tvrdost a chlad matek našich, jako který nás vůbec na nic ženského nepřipravili, na nic ženského tam, na nic, skutečně ani na ně, prostě to menstruace první, o tý se nemluví, to spousta žen sdílí, jak prostě si myslela, že umře za 5 minut a tak dále. A najednou z ničeho nic, obrovská dávka ženství v těch ženách. Kde se teda bere ta obrovská dávka ženství? Já protože se věnuju meditacím a medituju jako směrem na planetu Zemi a snažím se s ní komunikovat, tak na mě to působí tak, že ona jako kdyby začala s těma ženama mluvit a jako kdyby je povolává právě z toho dna moře, povolává je do aktivity. A právě, že ty, když já takovýhle věci, o kterých se teď tady bavíme, spolu mluvím s vědomýma ženama, tak mi všechny řeknou jasně. Tam není polemika. Ženy, které jsou v egu nebo mají to mužské myšlení, tak za mnou vůbec nedorazí. To jako s těma ani já polemizovat o tom nebudu. Ale ta žena, která za mnou dorazí jako s čistým otazníkem, jenom jako něco cítím, nevím, co to je, a já jí zkusím podat tohle vysvětlení, tak mi řekne jasně. Tam není jako další polemika, že by řekla, no zajímavý to je, ale možná, že ne, to je... Ano, ona jako, to ví, její buď ano, to vědí, ano, prostě... Ano, jenom si to potřebovala bytost, zvědomit, ano. Ale řekne tomu ano rovnou a už jako nemáme se dál o čem bavit. Prostě odchází, říká jasně, jasně a jde domů a je s tím v pohodě. Čili já si myslím, že to není o tom, že by se něco novýho dělo, tím jsem si jistá. Jak trvá lidem dlouho vždycky, než něco novýho vymyslej, že? Tady to je čistá jako vzpomínání, jo? Prostě jako oni si vzpomenou. Jo, jasně, už jsem si vzpomněla, tak já si to jdu teďko nějak žít. A já, ale právě, že jsme všechny, včetně mě, byli hodně zmatený z toho stínu, protože nás ten stín jako pořád stahoval zpátky. Pořád jsme jako měli pocit, že už jsme jako vědomí a že teď už jsme zapracovali na ty ženské energie a dokonce i na tom animovi a tak dále a už jako používám nějak toho anima a tak, jako snažím se, já teda jako si představuji, jak žena používá anima, jak si představuji, že je to soustředění, jo, takže jako, že se naučí nějak jako soustředit i v těch emočně vypjatých situacích, takže to jsme se jako naučili a buch a zase a totální sraz až dolů na dno, emoční, u těch žen je to vždycky ta emoční dávka, jako, proč? Protože je tam tohle přijetí té oběti. Je to, a já jsem i naznačila, jako malá mořská víla a věk ryb, co mají jako spolu společného, že jako kdyby ta oběť, kterou ta žena přinesla, dejme tomu, jako aby se vyčistila ta doba toho matriarchátu z těch přemrštěných věcí, z těch, co byly jako za čárou, aby zůstala jenom ta čistá esence toho ženství a to předimenzované, aby se jako odřízlo. Že třeba musela žena přinést určitou oběť, jako, ale to není oběť ve smyslu chudinka, to je oběť ve smyslu jakýkoliv obětiny, že vždycky musíš jako něco uříznout od něčeho, aby to ořezat, aby to bylo čisté. Možná by stálo za to teďka trochu připomenout, že přesně slovo oběť je v poslední době poměrně zdiskreditovaný. A je vnímáno pouze v tom ohledu, že z někoho byla udělaná oběť, anebo někdo žije pouze jakýsi princip oběti. Ale oběť jako každý symbol a jako každý duchovní akt má ještě druhý význam. A to je, že skutečně musím obětovat to, co je ve mně nejcennější. Dělám to zcela vědomě a svobodně, tak jako ta malá mořská víla. A vlastně to není ani žádný kšeft. Je to oběť, kterou já navazuju kontakt s něčím, co mě přesahuje prostě. A nemůžu dát nic, než to nejcennější ze sebe. A pak je samozřejmě moment, o kterém se leckdy zmiňuje Jung, a mám dojem, že to je možná ta doba, kterou žijeme my teď. Ten moment, kdy to obětované se vrací. Na to se totiž velmi často jako zapomíná. Ta oběť je konaná, pokud je takhle vědomá, s jistým druhem navázání kontaktu, propojení, to znamená navýšení vibrace. To, co bylo obětováno, se samozřejmě vrací.
A myslím si, že to je teď to, co žijeme. Vrací právě, se to prostě. Právě. A takže budeme-li to tedy brát jako z těch 26 tisíc let a budeme-li brát, že poslední 2000 let věk ryb a křesťanství, který opravdu poslalo ženu na úplný dno, že jo, na úplný dno, jako kdyby... Snad jenom je tam ten příslib toho, že by mohla rozdrtit hlavu toho hada, ale... Jo, ale ne, jako kdyby byla přinesena ta oběť za těch prvních 13 tisíc let, jako mm-hmm. kdyby tu ženu to očišťovalo vlastně od toho, aby zůstala jenom ta esence toho, co udělala ta malá mořská víla, že řekla, ano, nezabiju ho. I když si právě to, co si právě řekl, i když si myslím, že to spojení nenavážu, i když já si můžu myslet, že to spojení vlastně teda nenavážu, přesto ho jinými slovy nezmanipuluju ho, když to přeložím do současného vztahu, tak toho muže prostě nezmanipuluju. Ano. Nechám ho bejt, i kdyby měl umřít na té lavičce v tom parku. Jo, jako nechám ho bejt. To muž velmi ocení, to můžu říct ze svých zkušeností. A vlastně v tuhle chvíli ona, za ty ženy mluvím, opravdu jako bejt naplněná mužem je pro ženu tam nejvyšší touha. Jo? Takže ona tím pádem jako obětuje ten výsledek jako toho, mm-hmm. po čem touží. Prostě muž odpadne a já tím pádem zůstanu sama. To je pro tu ženu, pro každou poctivou ženu, řekne ano, to je prostě, to mi neudělá dobře, ale to se nedá nic dělat, ať si jde svojí cestou. Ano. A možná, že tohle je jedna z těch možností, protože já to zjednoduším, jo, to, o čem mluvíme. Ty říkáš, ta vědomá žena je ta žena, která se vlastně vzdává té černé magie a nechává věcem volný průběh. A mně se zdá, a očišťuje se, dejme tomu, z něčeho, co tam někde metafyzicky leží, jako v nějaké historii. A zdá se mi, že v současné době ten vědomý muž by teda měl být ten, a já jich pár teda znám, kdo už přestává expandovat, kdo už přestává, že i ta akce Youngová přešla přes nějakou svoji kulminantu, jo? Ona už se taky dostává ad absurdum, jo? V momentě, kdy máme technologie, které nám prostoupily celým životem a vlastně vytrácí se z toho něco duševního a o duchovním ani nemluvím. Takže ten vědomý muž by se vlastně přesně mohl v tuto chvíli zastavit a začít se teda vracet, že jo? To je právě. Já si myslím, že to je to, co říká, že ta oběť něco přináší. Protože já znám, jako hodně mluvím s muži a oni se opravdu, já si myslím, že ženy si to neumí představit, jak moc se cítí být pod tlakem. Ale já si myslím, že to ženy fakt neumí představit. Takže už jenom slovo žena v nich vyvolává prostě pocit jako útěk. A právě, já si myslím, že když my to konečně jako obětujeme, to, že ten hon na ty muže, ale to je takový ten právě manipulátorský no, hon, jako, že to není vidět, že já chlapa nepotřebuju, to jako vůbec, jako absolutně nezajímá. Takže když my tohle zastavíme a budeme se starat, a to je klíčový, jako co bych chtěla těm ženám říct, jako abychom si vyléčili sami to, jako ty pocity, ano. že jsme oběť. Protože celá tahle doba těch léčitelů a těch, protože všichni víme, že jsme teda zraněný, tak říkají, no musíš o tom s tím se můžeme jako mluvit, že on tě tímhle zraňuje. Ne, já si myslím, že ne. Ty si to vyřeš. Ty jsi se rozhodla, že tě budou bolet nohy a že nebudeš mít hlas. Ty ses rozhodla, jako, že tohle bude ta oběť pro to setkání. Tak si to vyřeš, jako sama, s někým, ano. s kámoškama, terapeutem, ale ne se svým partnerem. Vyřeš si to někde jinde, ne s ním a jemu dej volnost. A myslím si, že to je přesně tak. Takže přijmi zodpovědnost za tu svoji temnotu, za tu svoji bolest, za ty svoje emoce, které k tobě patří, které tě bolej, které tě trápějí. Nějak si je rozdejchej, najdi si tu cestu, netahej do toho svého chlapa, dej mu tu svobodu. A možná, že to bude to, co ho vrátí na zem. Ano. Nebo možná, já se domnívám, že to je snad asi jediný, co by ho mohlo vrátit. Asi jo, protože i ten orel sice může kroužit velmi dlouho a možná i od věčnosti k věčnosti, ale on přece taky chce dosednout do toho hnízda a chce dosednout do hnízda, kde si odpočine, nabere sílu do dalšího letu, že jo. A
pokud ten domov je místem, kde toto je možno a na který se ten muž těší, ne, že tam přichází prostě s nějakým, co zase bude, jako, jaký budou výčitky. Mně říkala, já řekl teďka jenom konkrétně jeden příklad. Mně vyprávěl chlapík, že jeho děda byl letec v Anglii. Zažil po tom návratu ty šílené věci, které tady komunisti připravili každému, kdo bojoval prostě na západní straně. Takže byl i v nějakých těch táborech, který teda přežil. Zažil prostě veliké množství takovýchhle věcí. A celou tu dobu měl po boku tuhle tu ženu, která byla babičkou toho, který mi to vyprávěl. A on říkal, ten můj děda byl, on to všechno přežil. A on říkal, že ho velmi miloval a vždycky u nich právě měl pocit toho domova. A říkal, ale nebyl to domov, který byl vystřižený ze žurnálu komunistických prostě představ. Jo. On říkal, můj děda někdy udělal to, že babička ho poslala s košem a on se vrátil za týden. Takový pocuchaný, trošku potrhaný, prostě hodně unavený. A on říkal, že to tenkrát, když byl malej, vůbec nechápal, ale že postupem času si uvědomoval, že když ta babička prostě bez jediného slova výčitky, ale nejenom slova výčitky, bez jediné vibrace, která by zahušťovala ten prostor, mu prostě udělala tu česnečku, kterou mu postavila na stůl, ten zblajznul česnečku a dva dny spal. On říkal, tohle je pro mě vzpomínka na domov. Jo, ne to, co jsem zažíval se svýma rodičema a to, co znám z těch dramatických jako událostí. Tohle je pro mě domov tak, jak si ho člověk představuje. A musí to vyžadovat nějakou sílu od toho muže i od té ženy, že jo? Aby on se měl kam vrátit a aby ona byla ochotná toto vlastně... Je to tak, ale tady právě jasně, ten, že jo, byl to letec, to vyjadřuje, že měl nějakou kvalitu svýho snu a takového toho něčeho mužského, na co ta žena vlastně teda nedosáhne, ale jsou to přesně ty kvality, kvůli kterým tam jako za tím mužem půjde. Právě proto, že na to nedosáhne, tak je to přesně to, co jí zajímá. A jí to za to stojí, že jo? A to, co jí za to stojí, to je totiž v obráceně úplně stejně. Muž jde taky za tím, na co on sám nedosáhne. To je to, co ho na ženě nejvíc přitahuje, že jo? Ne to, že jí jako řekne, budem to dělat stejně. Ale já se domnívám, že se právě v tomhle světě, nebo já, jak jsem si všimla, 10 let se pohybuju v nějakém světě vztahu, že o tom se mluví hodně, že ty muži jako slábnou. Že to se ví a musíte nějak si najít ty svoje jako něco, nějaké prostě naplnění života, že ten chlap potřebuje ten naplňovat. No hledá ho v tom úniku, že obvykle ho teďka chlapi hledají prostě v úniku. No, právě. Ale že se fakt neví, nebo furt, že ty ženský říkají, no protože já jsem taková chudinka, jako, jo, jsem taková chudinka, protože furt mi někdo něco dělal, jo, ale nedělal, my jsme se rozhodli, sem jít do toho spojení a to, že to bude bolet, jako předcházelo tomu, než jsme do toho spojení vstoupili. Jo, to není potom, že jsme vstoupili do spojení s mužem a ono to bolí, on si někde chlastá. Jo, ne, to je, já do toho půjdu, i když on si bude někde chlastat. A já si myslím, že tohle je potřeba říct jako nahlas. Protože si myslím, že já jsem si to taky dlouho neuvědomila ani u sebe, že se cítím jako oběť vlastně. Já jsem to vlastně nevěděla. Jako já jsem si taky myslela, jak to mám všechno zvládnutý a že vždycky ta oběť ze mě vyjela a mě to překvapilo, proč to ze mě zase vyjíždí, proč jako. A je to, myslím si, že je to tohle, že to je ten první krok na té cestě duchově, protože opravdu jsem si říkala, že takovou tu agresivitu anima, o který mluvíš ty, že to už jsem jako nějak zpracovala, ale i přes ní vždycky vyjela agresivita té oběti. Já protože rozumím, agresivita oběti je pomsta prostě, že jo, takže a jsem si říkala, proč? A je to pro tohle, že jsem vlastně nechápala, nebo dneska, když vstupuju do nějakého kontaktu s nějakým mužem, tak do toho vstupuju s tím, že mě to bude bolet, ale ne protože on je prostě hajzl, že jo, ale protože ty dvě odlišné entity, to je jejich propojení, bolí, vyzrcadlej si zranění, samozřejmě z dětství, ale za to si nesu zodpovědnost já. Mm-hmm. A myslím si, že tohle je něco, co tam těm ženám chybí v té mozaice.
těm ženám vědomým, které na sobě pracují, tohle uvědomění, že abych já vlastně, protože pak už je to ta alchymie, že jo? Když se vrátím k tomu Andersenovi, tak tu duši to vynese nahoru do toho světla, tu ženskou duši. I když se to tělo, vlastně ta hmota vrátí do hmoty, ale to už je právě alchymie. Tady si myslím, že to už je ta, že vlastně je tím myšleno, že ona se dřív nebo později stejně s nějakým mužem spojí, který ji potom posune nahoru. Že to nebude teda zrovna tenhle, kvůli kterému vyšla z toho moře. Ano. To je v pohodě, to víme všichni, že nebudeme s tím prvním do smrti. Ale potom přichází vlastně ta mužská kvalita v jiných mužích a vynáší mě vlastně do toho nebe. A kdybychom se bavili teda o znovu zrozeních, tak klidně i až po několika životech. Ale někde musím začít. A musím začít tím, že přijmu zodpovědnost za to, že to vylezení z toho bezpečí toho oceánu prostě bolí. Jasně. A potom můžu jako stoupat step by step po setkávání s mužskou energií a vynést svoji duši nahoru. Mm. Hele, a můžu se ještě tady zeptat teda, jak to trochu zaparkujeme i taky do nějakého typu reálných situací. Může třeba tady za tím nepřijetím toho vlastního rozhodnutí a toho, co ta žena za to zaplatila, může zatím být třeba i takovej ta averze vůči mužům jako takovým a tendence třeba i kastrovat? No, já si myslím, že klíčově, že... Že když se vykastruje, bude hodnej chlapeček, jako... Já dokonce bych řekla, že... Ale je v tom i kus pomsty, teda. To je to totiž vůbec, nad čím jsem se začala zamýšlet nejvíc. Proč, když mě něco nutí, může kolem sebe kastrovat. Každá vědomá žena řekne, že to cítí, že jí něco k tomu nutí. Každá. Proč pak, když se mi to podaří, jsem nešťastná? Mm-hmm. Proč teda nepřijde to uspokojení, tak jsem se ho zbavila, nebo tak ho mám pod kontrolou, nebo tak že? Konečně se všechno děje podle mýho. Konečně je konečně dosaženo cíle. Ale každá vědomá žena řekne, tak jsem jako, jsem si řekla to, tak panečku, to jsem mu to nandala teď. A ráno jsem se probudila, že jo, a brečela jsem úplně stejně jako předtím. Mm-hmm. Tak jak je tohle, tak jako, kde je jako, přeci pak, kdyby tohle mělo nějaký jako smysl, tak by to musel ten výsledek být naplňující, protože vždycky, když má něco smysl, tak ve výsledku člověk si opravdu jako lehne na louku a říká si, už nic nepotřebuju, ale tady pod té kastraci těch mužů vždycky přichází pocit jako zmaru. Asi je to zmaru. Proto, jak říkáš, no, pokud tato oběť není udělaná vědomě, nebo pokud ta žena sama za to nevezme tu svoji zodpovědnost, tak bude nucená jednat nevědomě a tudíž vlastně tím způsobem, který tady popisuješ. A právě si myslím, že mě i mnoho žen to dovedlo k tomu uvědomění opustit od toho, od té kastrace těch mužů, jako opustit od toho, jenomže ten pocit, jak se to ve mně vaří, že ta pomsta nebo něco takového, jako prostě, nespravedlnost, jako co s tím, jo? Teď já teda nebudu kastrat toho chlapa, ale teď to zabije mě, to je vlastně ta rakovina potom, jo? Jako teď to zabije, ale mě ten pocit, jako co já teď tady na tom světě budu dělat, když nebudu ovládat muže, že jo. A je to, a jsme zpátky, jakože ona se musí naučit zpracovat tu svoji bolest. Ona se s ní jako musí naučit pracovat. Je to symbol porodu, symbol čehokoliv, že ženu ten život jakoby bolí na takovýhle úrovni té emoční, jí bolí život. Je v tom nějaký úděl, že jo? Je to úděl. Já když slyším vědomou ženu, tak ona řekne, ta nevědomá žena mluví o nespravedlnosti a vědomá žena mluví o přijetí údělu. No. Dokonce vím, že Jung velmi často mluvil o tom, že určitý potíže fyzického typu, ať už jsou při porodu, při menstruaci nebo při bolestech hlavy, souvisejí právě s nepřijetím ženství jako takového. A že ta příroda se té ženě potom mstí, že? A ona hledá jiný způsoby. Jenom mě trochu pobavilo, jak jsi teďka mluvila, jsem si představil, jak tohle
poslouchá třeba Serena Williamsová. A opravdu mě to od srdce pobavilo. Když jsem si říkal, co ta by ti na to asi řekla, jako na tyhle ty šlechetné úvahy. Já, jako ta obec, která tohle chce slyšet, není moc široká, jako jo, mně se třeba stane, že mě nějaká žena pozve na ženský kruh a pozve svoje kamarádky, abych jim tam přednesla nějaký praktiky, jak teda se sebou pracovat. A opravdu mě už se stalo, že práskly dveřma, jako že tohle to opravdu ego, ne. Tak je vidět, ale že si je teda oslovila. Jo, to jo, to, jako to já vidím často. To, určitě je to, tohle to je pro ženu, která nezapškla, jo, protože zapšknout není jako pro ženu těžký. Jo, tak jasně, chlapi jsou idioti, kurevníci, ochlastové a agresoři. No. Právě to není jako těžký, ale tady už je fakt právě proto, že se asi probudila ta planeta a řekla, pojďte spolupracovat, pojďte spolupracovat. Ono to, mě to dává takovou logiku, protože ženský, když nezačnete se mnou spolupracovat, mluvím teď jako jménem planety Země, tak ty chlapy, oni někam jako odlítnou. Jasně. A jsme v pytli. Na jinou planetu. To žádný řešení nemá, jako tady to nemá jako alternativní řešení. Jako kdyby si ty ženy neuvědomovaly, že těm chlapům to prostě jedno je. Že ten, kdo jako tady kope za tu planetu, jsme my, ženy. Že ty chlapy si najdou jiný, něco jiného, nějakou jiný druh jo, zábavy. Jo. Jako vesmír třeba, rakety a tak dále. Takže jako kdyby ta planeta řekla, ženský, pojďte se mnou jako spolupracovat, protože jinak to tady vlastně ztrácí smysl, protože je už tady nic nedrží. Ta energie jako kdyby... Jasně, přestane to může zajímat a prostě... A proto je tady tolik žen, který už neříká jako jdi s tím do hajzlu, chlapi jsou hajzlové, ale říkají, mě zajímá, a to je vlastně to, co já je učím, mě je zajímá, jak teda si tu bolest zpracovat. Mm-hmm. Jo, to, že ji přijmou, to mi přijde, že je samozřejmě klíčový, že přijmou ten úděl, čili permanentní bolest, která provází ten život ženy. Je to taková, je to přesně, jak je možný, že žena chce rodit dítě. Já mám dvě děti a mám dospělý kluky a když dneska vidím těhotnou ženu a že se připravuje na porod, tak já vůbec nechápu, protože nemám už ty hormony v těle. Proč to dělá? Já jsem vlastně už dneska, že jo, taky už jsem v tom, kdy už ten můj vnitřní muž už mi víc vládne, než za mladá, takže já už jsem v té pozici toho chlapa, říká, proč to dělá? Jako něco tak strašného, jako taková bolest. Ale přesně, ona je šťastná, že jo? Ta žena je šťastná. Naprosto nepochopitelný pro člověka. Jo? Takže to je přesně, a to bych řekla, že je úděl té ženy. Já rodím dítě v hrozných bolestech, nevím. Já vlastně otěhotním, nevím, jestli to přežiju, nevím, jak to donosím, nevím, jestli to umře, nevím, jestli to umře po porodu, nevím, jestli to umře následujících 20 let. Prožiju strašné bolesti. Řekla bych, že to je symbolika, mateřství je symbolika toho ženství. Jo? Nevím vůbec nic, je to celý vlastně peklo, pak to ještě odejde někam úplně tomu jedno, že já jsem to porodila. Přesto to šíleně chci. Ale to je ten úděl té ženy, ale takhle by se měla stavět k celému světu. No. Jako ke všem událostem tady na tom světě. Že to provází vlastně ta určitá bolest, která ji ale naplňuje štěstím. To je potřeba říct, že ta sama bolest... No a je tím jako asi zmírňovaná ta bolest, ne? Určitě, přesně, jasně, za chvíli jako... Tím nepřijetím, ale přece se musí stupňovat. Ano, je tím, ano, mě to bolí, ale zase už vidím, že to dítě vyrostlo a že tohle a tamhle to... Je to tak, ale když já chci tyhle všechny výhody bezbolestně, což jsou ty bezbolestné porody, epidurály a tohle, to je vlastně taky zrcadlo té doby. Jo? To je velká sranda. Jo, chci to všechno bezbolestně, tak musím vlastně trpět někde jinde. To vždycky se to musí vyhřeznout někde jinde, že jo? Takže trpím jako oběť. Jo? A vlastně, a právě jako kdyby se v těch ženách probouzelo, že to tak jako vnímají, jsem oběť, ale pak ta planeta jim říká, vodna, uč se být oběť. A teď oni jako nevědí jak. A já je neučím, nebo říkám jim, hele, nejsme oběť, ale to, co je učím, je pracovat s těma pocitama v tom těle, protože žena to na rozdíl od muže bych řekla, musí mnohem víc věnovat jako fyzicky. Ona prostě to nevymyslí, ona musí opravdu něco začít dělat s tělem, aby to
je jak papiňák, aby to z toho těla se vyfouklo. Hlavou to ona nikdy nedostane ze sebe, že si jako u něco uvědomí a ono to zmizí, to neexistuje. Musí možnost. To prožít. Musí to jako, já bych řekla, rozdejchat, intenzivně rozdejchat. Takže tak jak porod, taky vlastně rozdejchat to. Takže to si myslím, že je takový jako důležitý a ty co chtějí. Já si myslím, že planeta to nebude podporovat, sereny. Jakože je nebude podporovat. Asi ne, přitom vlastně mě se teďka líbil její poslední výstup, protože její hlavní argument byl, já jsem matka. No. Já jsem matka. A pak tam ještě křičela, že rozhodčí nadržují mužům. A že mužům všechno prochází, zatímco ženám ne. Čímž chtěla říct, mužský chování mužům prochází a mužský chování ženám neprochází. Ale oni potom udělali nějaký statistický průzkum a ukázalo se, že na tom turnaji bylo 215 nebo 240 napomenutí a z toho 220 mužům. Takže vlastně tam i fakta jako neseděli, jo. Ale jako já to, mě to napadlo z toho důvodu, že jsem si právě představil, když takhle to člověk poslouchá a jako vnímá, se mnou to velmi rozhoduje, mě se to moc líbí. Mimo jiný i z toho důvodu, že já jsem měl před lety takovou vizi, že transformace na planetě Země, že hlavním nástrojem této transformace je voda. Voda. Prostě takhle mě to bylo sdělený. Voda, hlavní nástroj transformace. A to i pro, no, ze všech svých jako podstatných vlastností. Že jo? A možná i proto mě nejlepší definice vody, kterou jsem kdy v životě četl, řekla, že to je materializované božské vědomí. Jo, že tak jako božský vědomí, duch jako takovej vlastně není materializovaný, ale pokud se materializuje, je to voda. Jo, proto alchymisti řekli, že duch vstoupil do hmoty skrze vodu a tam se stal teprve nevědomým. Jo, a proto je třeba vlastně ho tam probudit. Jo. A tohle všechno mě s tím velmi silně koresponduje. Ale samozřejmě, že se na to dívám i z toho pohledu těch lidí, kteří to nejenom, že odmítají, připadá jim to naprosto nesmyslný, budou asi říkat, že to je fantasmagorický a mají taky jistě svoji pravdu. Ale přesto mě nejlepší, co mi tady z toho hovoru vlastně vychází, je fakt, že jak ženství, tak mužství dospěli do té fáze zralosti, že mezi nima může docházet k naprosto vědomému propojení. A možná, že to vědomí propojení je četnější, než to na první pohled vypadá. Protože si myslím, že vždycky víc křičejí ty, kteří mají ten problém. Jo, že ty, kteří skutečně si to realizujou, tak jako v klidu, v tichosti realizujou jako to spojení a to propojení. Možná to takhle je, nebo mně se to takhle jako jeví pravděpodobnější, jo? Než že by to všechno bylo v takovém hajzlu, jak to vypadá. Jo, jako jo, protože když já vidím, co se děje s těma ženama, jak na to, že tomu chtějí přijít na kloub a jsou ochotní to vzít na sebe, to na co si ještě před 5 lety stěžovali, tak si to vzít za svý a opravdu na tom pracovat a ještě ke všemu, co se mi běžně děje, že za mnou přijde žena a řekne, já nevím, třeba můj muž je mi nevěrný, ale já ho mám ráda a chci, a vím, že jsem ztratila svoje ženství a chci jako kdyby na sobě pracovat kvůli tomu, abych získala toho muže zpátky. Jo, takový dost běžný zadání. A já říkám, hele, můžeme pracovat na tom ženství, ale je docela možný, že ho to zpátky nevrátí. Je to docela možný, stává se to. Není to jako, není to ta záruka, jo, ale můžeme to zkusit. A nebo ne, protože klidně to může znamenat, že on se toho lekne a odejde úplně. Ano. A většina těch žen řekne, mě to nevadí, já stejně cítím, že ženství je můj zdroj a že se k tomu potřebuju vrátit. Takže vždycky říkám, vždycky první impuls je ten muž, ale ten druhý, jako to druhý uvědomění je, to je jedno, já chci ke zdroji, zpátky ke svému zdroji. A to je ženství. A to vypadá nějak. To není předmětem tady té naší přednášky, ale chce tam zpátky. Takže já taky sdílím to s tebou, že se to děje ve velkým. Jenom to právě je ještě pod zemí, ještě to jako není vidět. Ještě a s tou vodou to se mnou rezonuje obrovsky, protože já mám takový vize kolem toho, hodně vizí kolem toho mám. A třeba jedna z těch vizí je jednoznačně ten strom, kde slunce vchází do listů fotosyntézou do vody. Nikdo neví, jak se to děje, ano.
ale dostane se do vody v listu. A ta voda z toho listu je tažená dolů do země, že jo? Takže to je jedna věc, kdy ten strom mi přijde jako obrovská symbolika toho, jak se duch dostává do planety. To mi přijde, že je jistý. Prostě světlo se dostalo pod zem tímto způsobem. A voda je druhá věc, kdy já jsem teď hodně viděla, nemyslím tím, že bych nikdy neviděla fontány, ale jako uviděla jsem je. Jo. Uviděla jsem fontány, hodně jsem uviděla fontán. A uviděla jsem tu touhu toho vodotrysku, jako se vznést k tomu nebi. A uviděla jsem tu tíhu té vody, která se jako musí vrátit na tu zem. To je totiž možná, to jsem si taky uvědomila, ta tíha té ženy je možná ten její úděl. Jo? Že ona, jestliže je zástupkyně té vody, tak ta tíha ji vždycky vrátí jako k zemi. Že ona se tam sama nevynese. Víš, jako sama ta voda se do toho jako nebe nevynese. Ale tím, že bude stříkat vysoko a bude prosvětlená, kolem fontán jsou duhy, když svítí slunce, tak je to jako kdyby obdoba toho stromu, tak zase on, jako tak ona zase jako kdyby vlastně se spojila s tím světlem a zase padá prosvětlená na tu zem a vrací se do země. A jestliže připustíme, že muž je teda zástupcem světla a žena zástupcem té vody, dejme tomu teda on je zástupcem toho ohně a ona je zástupcem té vody, tak ten princip je stejný, že ona se musí jako vystříknout nahoru, ano, jako zedmout prostě a on musí ze zhora částečně sejít dolů. A že níž nebo vejš se nemůžou potkat. A že teď jsme v době, kdy se potkávají tady, začíná to nějak jako se propojovat a mně přišlo důležité říct, jako kde jako kdyby je zakopaný pes pro ty ženy, který furt nechápou, když na sobě opravdu pracují, co je furt vrací, a myslím si, že je to ten stín, co je furt vrací dolů. Já bych k tomu řekl ještě možná za sebe poslední věc. Já mám nesmírně rád čínskou knihu I Ching, která se mi zdá, že tady těma věcma se jako dost dobře zabývá. A oni mají obraz číslo 11, který se jmenuje Mír. A je tam velmi zvláštní to, že tomu předchází obraz, teď nevím, jestli je 10 nebo 12 spíš, který je naopak jako rozpad. A ty obrazy jsou takový, že ten rozpad je nahoře nebe a dole je země. A oni říkají, vypadá to na první pohled velice hezky. Problém je ten, že nebe stoupá stále výš a země klesá stále níž. Takže mezi nima nedochází k tvořivým silám. Zatímco ten druhý obraz, který mu říkají mír, je nebe dole a země nahoře. A tam zase oni říkají, vypadá to, že tohle je blbost, že jo? Jenže nebe stoupá vzhůru a země klesá dolů a mezi nima dochází k tomu plodnému spojení. Jo? Takže já bych za sebe mohl teda mužům vzkázat, protože tvůj vzkaz myslím, že byl pro ženy, já bych mužům vzkázal, vůbec se nebojte jako pozičně se postavit pod tu ženu, protože jako tím může vzniknout vlastně ten plodivý vztah mezi nima. Jo. To, že ten chlap se snaží dominovat a taky vlastně zase svou nějakou ubohou formou ovládat tu ženu a vlastně v podstatě, že jo, ženská chce chlapa vykastrovat a muž chce tu ženu znehybnit, jako, protože on dobře cítí tu sílu, která v ní je. A pokud by se tomu muži podařilo, vlastně vnitřně, a myslím si, že to je ten, proto jsem mluvil o tom gentlemanovi, že on nestrácí nic tím, že jde vnitřně jako pod tu ženu vlastně, jo? On se jako ani není vykastrovaný, ani se neponižuje. On zaujímá pozici, ze který může být plodnej. Ten vztah, jo? Protože, a tu ženu to taky jako nepovyšuje, prostě, jako že by byla výš. Prostě jsou uvedeny do konstelace, která dává smysl. Já bych ten obraz možná viděla ještě maličko jinak, a který vlastně pramení z obrazu sexuality, že on vstoupí, jako ponoří se do té ženy spíš než jde pod ní. Mm-hmm. Že se do ní jako je ochoten ponořit, jo, jako do toho oceánu, jako do toho ponořit. Ano, jo, do té hmoty vlastně vstoupí. Ponořit se do té hmoty, jo, že tam nemusí být nutně tato pozice jako pod, ale dovnitř, ponořit se do toho a vlastně nebát se, že se nevynoří. Já si myslím, že mnoho mužů se bojí, že se nevynoří. Nakonec těch drog se pak nevynoří třeba, jo? Takže, ale, jo, nebo i z té závislosti na té ženě, to je jedno, ale že ten muž vlastně
by měl mít, jakože jeho kvalita spočívá v tom, že se můžu ponořit, protože moje síla spočívá v tom, že se můžu i vynořit. Ano. Jo? Ano. A že ta žena právě, protože ona má tu pohlcovací sílu jako ten oceán, ona jako se může přesně tvářit, že mám tu symboliku jako tálinský rybník, že jo, ale ty proudy dole, jak ty říkáš, to ty pohyby dole, a když ona se rozhodne, tak muž se ponoří a je jako vcucnutej. Takže my bychom si měli, a co možná mě právě takhle, když jsem o těch ženách přemýšlela, napadlo, že by si, když vystoupí z pozice chudinky a oběti, tak si uvědomí tuhle strašnou sílu, ano, kterou oni jako vlastně nevědomě stejně šířejí, ale tím destruktivním způsobem. Ale ta síla se nikam nestratila. Ta síla těch proudů, který utopějí, tam je furt. Jo? Takže když oni si uvědomějí tuhle sílu, tak vlastně můžou trošku jakoby kontrolovat a nemusí nutně furt chtít každýho utopit. Řeknou jako hele, plav tamhle tudy, jako jo. A ten muž zase může prostě opravdu se moc jako věřit tomu, že se může ponořit a vynořit. Jo? A zase si běhat někde po svých. Samozřejmě, takže přesně řekla bych, jako pojďme si uvědomit, že na to jako máme sílu být ve své síle. V tý, ženy v té ženské a muži v té mužské. Pojďme jako přestat jako z té síly dělat tu ovládající moc, že jo? Hledat tu konstelaci, no, kde můžou spolu spojit se vlastně jako opravdu do plodného dialogu. Protože to je jediná možnost, jak z toho opravdu může růst něco dál, že? Mně se nejvíc líbil stejně ten Einstein, který řekl, že energie je hmota pohybující se kvadrátem rychlosti světla, což samozřejmě rozum žádný si nemůže vůbec představit, ale znamená to rovná se, znamená, že to je totéž. Na jedné straně energie, o který nevíme vůbec nic prostě, kromě, mohl bychom klidně taky říct duch. Energie je klidně taky duch. A pak bychom mohli říct, že ta hmota je vlastně duch, který se vzdal této rychlosti. To znamená, že se prostě zastavil, aby mohl být hmotný. Ale je to totéž. Jo? A proto si myslím, že je nutný hledat tu konstelaci, která mezi nima to rovná se, uvádí do skutečně jako smysluplného stavu. Jo? Každý může na svém poli být jako král, že jo? Nebo královna, ale teprve král a královna, který se spojí dohromady, dávají smysluplný království, že jo? Jinak je to prostě... No, nebo moje představa je ta představa toho stromu, kdy já považuji kořeny za zástupce ženy, korunu za zástupce muže, ano, a ten kmen za ten vztah. Za to spojení. Oni, každý si tady dělá něco svýho, takhle, a tady spolu žijou. Ano. Jo? Ano. A když si to vemeš, když takhle uřízneš ten strom a řekneš, budeš stát tady, strom umře, že jo. Kořeny taky umřou, vlastně nic z toho nefunguje. Přitom to může být klidně velký strom, tak proč by nemohl jako si žít dál nějak? Nemůže, prostě nemůže. Jo? Zrovna tak jako když uřízneš tu korunu, tak ta se může ještě jakž tak obnovit právě, ale protože žijem na té zemi, ano, takže z té zemi se čerpá, že jo. Ale jako prostě nefunguje to bez té spolupráce. Tak jako to nefunguje tady na té planetě, tak to nefunguje nikde bez toho, že se ty dvě polarity začnou spolupracovat. Takže asi to je to hlavní. A učme se od Matky Země a od Slunce, které jsou spolu v tom spojení permanentně. 24 hodin. Myslím si, že tam je to jako naprosto zjevný a celkem bych řekl těžko zpochybnitelný. Je to tak. No. A vlastně já říkám, když na těch svých seminářích děláčá, tak říkám, že my jsme tady jako, že lidská bytost je konektor. Jo, že oni dva jsou a přes nás se do sebe zasunou. Ano, a že vlastně, že oni dva jsou teda ty, kteří nás používají, aby se spolu mohli spojit, aby tak jako spojit kreativně právě. Že ten strom samozřejmě taky to jejich spojení zaručuje, ale není schopen úplně vymyslet nějakou novou věc. Ano, ano. Zatímco ten člověk má ten potenciál vymyslet něco novýho. A teď jde samozřejmě o to. Moje představa je, že když je to pod vlivem strachu, když si to, já si to furt jakoby na tu vodu převádím, tak ten chlap vymyslí tu přehradu a spoutá to. Ona pak jednou se stejně protrhne dříve nebo později. A když jako je to takový, řekla bych, rovnovážnější, tak přes tu řeku postaví most a ta řeka si furt teče jako tak, jak ona chce. On se přizpůsobí tomu toku a most, já miluju mosty, může být nádherný kreativní dílo, který jako kdyby korunuje tu řeku. Jo? A to v tom vidím, že takže ta spolupráce možná je a není to
zas tak jako rozdílný, ale tu přehradu postavím, když mám strach, a ten most postavím, když mám úctu. Že? Jo, takže pojďme jenom jako změnit úhel pohledu. Myslím si, že všechno, tady všechny možnosti máme. Máme je dva, který nám dávají tu sílu, a jenom skutečně změnit úhel pohledu na to, jak se s touhle energií dá pracovat. No. Tak jo, tak já myslím, že to asi máme. Děkuju. Taky děkuju.